Prošt je důležitá součást postele. Na první pohled sice v posteli není vidět, to ale neznamená, že není pro kvalitní spánek důležitý. Podle způsobu využití rozdělujeme rošty na nepolohovací, polohovací manuálně, motorové polohovací anebo výklopné prodloužené prostory, které se dá ještě rozdělit na boční výklop anebo čelní výklop, který kombinuje vyklápění a polohování hlavové části. Pokud víte, že v posteli budete trávit hodně času čtením nebo koukáním na televizi, určitě vyberte polohovací rošt. Je to rozhodně lepší varianta, než se opírat o zadní hlavové čelo postele. Podle funkce a konstrukce lze rošty rozdělit do tří skupin. Laťkové rošty, lamelové rošty a segmentové rošty. První kategorii jsou laťkové rošty. Jedná se o pevný podklad, který netvaruje. Nepomáhá tak matraci s její tvárností a matrace svoji službu musí obstarat sama. Více jí to namáhá a proto má matrace na tomto podkladu kratší životnost. Matrace je na tomto podkladu tuší a méně pružná. Tento podklad je vhodný pod většinu pěnových matrací, kromě latexu. Obzvláště vhodný je pod pružinové matrace, kde se naopak nedoporučuje dávat pružný rošt. Druhou a nejprodávanější kategorií jsou lamelové rošty. Lamelový rošt dokáže díky své pružnosti pomáhat matraci, která tak svoji pružnost a tvárnost nemusí odpracovat sama. Na lamelovém roštu je matrace komfortnější, tvárnější a díky většímu počtu lamel a většímu počtu mezer je samozřejmě i prodyšnější. Kvalita roštu je dána počtem lamel a taky tím, zda jsou patky aktivní či pasivní. Pasivní patka, neboli pouzdro, v kterém je lamela umístěna, je výkyvná pouze do stran. Celou tvárnost tak mají na starosti lamely, které ale pruží pouze v omezené části roštu. Lamely jsou umístěny uvnitř konstrukce a celá váha uživatele je kladena na plastové trny, které jsou připevněné do bočnice. Tento způsob konstrukci více namáhá a od roštu nemůžeme očekávat velkou spolehlivost. Tento druh patky je u lamelového roštu standard 28. Lepší tvarovací schopnosti a možnost využití celé šíři roštu nabízí aktivní patka. Aktivní patka je pouzdro, které při zatížení dokáže tvarovat. Lamela je v ní navíc umístěná tak, že zasahuje nad bočnici roštu. Při vyšším zatížení tak pouzdro s lamelou klesnou a opřou se o horní hranu bočnice roštu. Patka v tu chvíli není zatěžována, konstrukce roštu odolá většímu zatížení a proto má rošt delší životnost. Aktivní patku naleznete v roštech Super 28, který má ale pouze jenom 28 lamel, v roštu Maximus, který má zvýšenou nosnost na 200 kg, díky lamelám, které jsou zesílené, a hlavně v roštu Classic 42, který je naším nejprodávanějším roštem a se skvělou zárukou 5 let. Lamelové rošty lze použít pod všechny typy pěnových matrací. U pružinových matracích doporučujeme ověřit, zda výrobce doporučuje pružný nebo jenom pevný podklad. Na každém správném lamelovém roštu najdeme středový výplet, který slouží k tomu, aby při extrémním zatížení jednotlivé lamely nedošlo k jejímu prolomení. V této oblasti, neboli v bederní oblasti, najdeme regulaci, kterou můžeme zvolit buď měkčí ležení tím, že dáme jezdce ke středu, tím se nám uvolní spodní lamela a tím pádem máme měkčí část, anebo naopak tuší variantu docílíme tak, že dáme jezdce od sebe, tím pádem se nám semknou lamely a rošt je v tu chvíli tuší. Poslední kategorií je talířkový rošt, který obsahuje segmenty, které při zatížení jednotlivě sklesávají. Výhodou je tedy přesnější tvarování i na šíři roštu, což lamelový rošt neumožňuje. Lamelové rošty jsou vždy o 3 cm kratší a o cm užší, než je udávaný rozměr. Do manželské postele přijdou vždycky dva lamelové rošty. A maximální šířka roštu je 140 cm. U roštu je samozřejmě důležitý počet lamel. Mezera mezi jednotlivými lamelami by ale neměla být větší než jsou 4 cm. Pokud je mezera větší než 4 cm, matrace v tomto místě není podepřena. Propadá se do mezery, což ovlivní její životnost a hrozí i poškození matrace nebo roztržení pěny. Pokud si nejste jistí výběrem roštu, obraťte se na naši infolinku nebo se zastavte na některé z našich prodejen. Rádi vám s výběrem roštu pomůžeme. Kompletní sortiment našich lamelových roštů naleznete na stránkách www.spime.cz nebo se zastavte na některé z našich prodejen, který naleznete v Praze, Brně, Plzni a Táboře.